안녕. 잘하네. Zase připojit. Počkej. Už to mám. Co? Co to je? Co je to cheata? No použiju cheata. Že tady všichni tancujou. Ignor prostě, že tady chodíme se zbraněma. To je nějaký to. Have respect. Co to je? Ty se všichni točí kolem virtuální tyče. Vidíte na to. Ten borec, jak má na tom větší trvo. Hej, to chci taky tu masku toho doběha. Tady, víš jaký tady za to jsou peníze, vole? Nepryč, že zahrabe. 550 tisíc dolarů, vole. Jako fakt, jo. To tady zůstanem, vole, kdyby jsme se z toho měli posrat. Okej, za půl mega to beru. Možná cheater, protože on nic nedostane, dostaneme to my, kteří necheatujeme, třeba já nevím. Nebo asi přestane čítat až... Vault is open. Start stacking that cash, gang. This is the place. No, Hawks. Tag along. Move. Otevřít. Lockpickovat ty jednotlivý ty. Zvíráte? Aha. To je pohoda. To jo, vlastně, že tam najdou nějaký velký lové, tak jako to bude pohoda, no. Ale jestli tam. Ty on se tady otvírá ty protože už to se líbí, bro. Já na celé tady tohle. Ty vole. Ty děláš. Prdel tohle to už.
Jidra. Ukažme si na něj. Jo, vidím. Taky ještě červeně zvýrazněnej tady dole. Ty baggy, ty baggy. Dívej se na to. To je může se odpojil, ty vole, když to... Dívej se. Zelený. Hej, co mi jde hodit? Hej, ten tam musel hodit více jak půl mega. Dělá. Diamond mega a půl, vidíš to? Hej, čem na to? Čem na to, co tady naspamoval? Co děláš, pane? Co ty děláš, kozy, vole? Tak to není Gary spot, ty vole, tohle. To si... Co tady jako se mám dělat? Hej, kolik už jsme vydělali za tohle? Hej, my už jsme vydělali 7 milionů za tohle misi. Tak se podívej, vole, dej tápa, podívej se tam na to. Tak jde, vyrát. Ale dělej to. Dělej to, ale jdeme. Ale zalez za auto, ale. To je vůl. Ty vole. Hej, ten brzej lítá. Hej, kolik toho tady nazbíráme, ty vole. Hej, to asi není možný. Tam co se dělá, ty vole, ten druhej. Lol, what the fuck. Tyjo, teďka se odpojí a budeme v prdeli. Musím tam načít, dívej se, co si tam čítuje. C4, ty vole, klíče všechny. Zabijem ho. On je asi nesmrtelný, hele, to bych nedělal. Zabije tě, ještě. Tenhle taky čítuje, koukám. Ale není asi, nebo chuť to zdá. Hodně. Hej, kolik máme těch prachů už, ty vole? 7,5 mega. 7,5 mega. Máme 43 beden navíc, vole. Ale hej, my dostaneme prostě 6 milionů peněz, vole. A 130 tisíc jenom na to, na nákup, že si můžeme něco koupit, vole. Ale prostě dost... A tak budeš jen mít ty prachy, no. Bude dobrý, dobře vypadat ty... Tohle co on to zase našel. Děláš si prdel. Lol, děláš si prděl, dostal jsem achievement. Čo na to? Ten bude z lol. Offshore account 6 mega. Spending cash, mega 400, vole. Experience, žádný, vole, čo na to? Ne, dostali jsme experience. Experience, vole, co to je do piče? To si děláš, prděl.
Budem se, ty vole. Hej, jdeme mám si... level 29. Jdeme si hrát dál, ty vole. Jo. Dobrý boost. Hej, čum na to, ne? Čum na to, my jdeme o difficulty dead, víš. My jdeme na tu nejtěžší obtížnost. On to tam zase začítne, počkej vole. Pharrell is holding stacks of cash and transit, foreign exchange notes. Anyway, you know how to do it. Your way. Remember the plan. Kurva, jsem tu víš. There will be a couple of key cards out there, maybe the trunk of the cars. They'll help you get silent access to the vault, or you can forget that Mission Impossible crap and unleash Ragnarok. No, to je. Up to you. Set your mind on something. Pretty way. Watch your back. Hey, what the hell, Maska, vole? Po co na to podívat, vole? To si děláš, prdel! Hello. Eyes on the people. No surprise. There we go. Green lights. Let the time lock do its thing. I'd love to see the manager's face when those doors swing wide open. Hey, ty jsi nám ty prachy uznali, ty vole. Což uznali už teďka. Jsme dobrý. Ty vole, to je v tomhle době jsem se takhle mluvil, ty vole. Ty vole, to je. Ty on to všechno už otevřel. Můžu ještě si to držet. Já nemůžu nic brát. Já jsem si dělal, já jsem si nenasadil masku. Jdem čorovat. Cože? Hej, on to lívnul, to je můj. Kurva, já jsem si ho měl přidat. Nějakého posranýho cheatera si přidávat nebudem. Ne v prdeli. Ale jo, má, ale mám tady tyjo, tady mám offshore account, je 15 milionů a cash má 2 miliony, ty vole, tady. A jdem utrácet. Mně se jdou tady ty masky z těch DLCček, že tady ne. Musím koupit DLCčko, co mě chce. Tak jo. Ty cheaty budou někde na netu. Tak to zkusíme. Tak Michal, ať tě nezabanuju. Co zajíče, F?
Catching your eyes pulled me under, but I will wait for you. There's nothing left for me to do than running back myself a fool. No point in trusting anyone.